Vítejte v Černošicích, jmenuji se František Karafiát a chci vám představit mezonet, který je ve středu všeho dění a přitom je zde nádherný klid. Tak se pojďte podívat. Dispozice bytu je 4 kk o rozloze 120 m². Ve spodním podlaží se nachází prostorný obývací pokoj s krásnou kuchyní, 1 ze 2 toalet a tato prostorná terasa jako stvořená pro snídaně při východu slunce nebo posezení s přáteli. Prostor, do kterého, když si přivedete návštěvu, nenarušíte tím své soukromí. V horním podlaží naleznete 2 ložnice s krásným výhledem na Brdské lesy, dále dětský pokoj či pracovnu a také koupelnu s vanou, sprchovým koutem a toaletou. Z obou ložnic můžete vyjít na druhou, větší terasu, kde máte naprosté soukromí. Chybí tu už jen vířivka. K bytu patří prostorný sklep a podzemní garážové stání. Stačí vyjít z domu a seženete to, co potřebujete ke každodennímu životu přímo zde, v centru Vráž. Černošice, to je lokalita, která má vše. Vodní sporty, rybaření, houbaření, víceúčelová hřiště a to vše jen kousek do Prahy. A navíc výborné spojení vlakem do centra Prahy. Pokud jste tímto místem okouzleni, alespoň tak jako já, ozvěte se mi a já vás rád provedu.